Natoši, držte mi palce, prosím, držte mi palce, prosím, prosím. Máme tři šance, oni dva, to by znamená, že vyhrajeme, ne? Hraju proti Galiovi, kámo, což je docela kámo láče z matcha pro mě. Zde je otázka, ne, dostane Babes někdy VIP? Kámo, Ondřej, podle mě ty jsi druhý účet, Babese. Je to counter pick? A jdeme se podívat, chlapci. Můžete mi napsat girl do chatu, abych měl štěstí. Děkujem. Víte, co udělám? Já postavím Karl první item. Víte proč? Protože Galio má ten Magic Shield, takže abych ho mohl poukovat. Beru Karl, nebo Cool, nebo Cool. Prošel logo ty Pepego, ale Funko jsem si užil. Já taky. Míň hudbu, jo, soráč. Takhle, dobrý. Prosím, ať vyhraju, kámo, nebudu mít těžký deprese, prosím. Já chci jenom vyhrávat, díky, ufadit, to je všechno, co chci. A mi se tak klepou nohy do prdele. Jdeme na to, chlapi, jo, můj bože, prosím, ať můj tým neintí, prosím. Ať já neintím. Jdeme na to. Vítám, má 40 resistu a já mám 20 armor. To znamená, že Karl bude extrémně účinný. Bohužel mi minioni outradenuli. Unlucky, bro. Je to je možný, kámo, že jsem udal tři basicy a... Kámo, what? To co je? Zače... Surrender, kámo, surrender. Surrender, kámo. Já to nebudu dát tuhle hru spíčenou pro děcka, vyjebaný. Skvělá hra pro děcka. Galio abuser, chápeš? Galio abuser. Je to counter na tebe, kámo, já rozmrdám jak za sranou kurvu. Rozmrdám jak za sranou kurvu, kámo. T-pack je v píči už teďka. Kámo, ten T-pack je tak v píči, reálně. Já ho tak zničím. Co Keče, já na minu nadu, okej? Okay? Když hrajete nevyhratelný matchup. Tak jenom farměte, ok? Najsu, najsu! Najsu! No to je špatný, jeb na to kámo, jeb na to! Je tam jungler! Ne kámo! Nejde, ne? Aha. Já bych je takhle vypingoval, kámo, ty kurvy jedny. Ta svině tady měla kufr. Co ti jebe? Co ti jebe? To mě je zle. An
kámo. Já jsem se blivkal. Kolik dělal damage? Kokot, no, bohužel trash jungle report. Taký nervy, kámo. Wow. Galio, wow. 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 Galio je tak shit champ, reálně, tak shit champ. Když píču, já snaž se, to jasně, že se snažím, kámo, já se reálně nikdy nezdávám League of Legends, nikdy. SS, běžte do píči. Běžte. OK. Mám lucky. Že ne, ne, ne. Okay, Camille. Wow, wow, jsi tak dobrý hráč, prosím, vem si mě. Chat reálně ví to už rál, jeden špatný game od mého junglera a mě to tak tiltne, kámo, že než usnu a probudím se, tak mám, kámo, chuť někomu... A nevadí, všichni jsou milující lidi. Já to kamo nedám, kamarád, já to kamo nedám, prosím. Oh, nice. Taky perfektní farma, soustředěnost. No, tak se tak, no. Když pustíš tenhle song, tak budeš hrát jak Sigma, věř mi. Ne, není šance. Shit team. Shit team, unlucky bro, shit team. Shit team, unlucky bro. I leave bot. Já to ukážu, co jsem vy... To nevím, jestli já to vyním můj gameplay, popravdě bro. A ta písnička, kámo, jako nevím, jestli to je ovlivní to, že budu dekarát jako totální smooth L9 Red Earl Brother. I cannot. Zase jsem to ok, že nemůžu. A už jdu. Nice, double flash. Jde k, kámo, jsem garbage prostě. Prál tenhle účet. Prál tenhle účet už, kámo. Proč se tady vůbec nebudu, kámo, když můžu dát Fortnite. All night. Co se stane, když je píšnice N-word? Přijdeš o všechny V-Bucksy.
OK, Kindred. Hlas? Fum, jako já nemůžu, Sorážoši. Sorážoši. To vážně? To vážně! Jebe mu, kámo, reálně. Jebe mu. Čekaj, jebe mu reálně. Co tě... Díky za 50 korun. Ne. Ne. Omega, omega, omega. Hulk je tak dobrá hra, Hulk je nejlepší hra na světě. Moje fanoušek, ty koko. Moje fanoušek, chápeš? Moje fanoušek. To je moje fanoušek, chápeš? Four fans. Ale už nikdy nebudu rád League of Legends. Budu full time Fortnite streamer. 7-0 enemy mid, unlucky mid diff. Mid diff. Měla to být 10 hra, kámo, reálně. Já prostě se nemůžu soustředit, kámo, když jeden prostě... Chápeš. No reálně, to je prostě gerbič. Jsem mrtvej. Jsem mrtvej. Čum, Kinder mi jde pomoct, by the way, Kinder mi jde pomoct. Co taky nevěděli pomoct? To ne. To si dělá. Imagine. Já mám brně na to, asi ono, kam já budu hrát asi roleplay. Asi budu hrát GTA roleplay, nice. Budu hrát roleplay, nice. Roleplay je nejlepší na světě. Budu full time roleplay. Roleplay je to nejlepší na světě.
absolutely livid. Oh my god. Já stej, rozsunu tričko asi. The clock thickens. Shit, kámo, shit, tým. Shit team, sorry bro, shit team. Really shit team. Kámo, co to taky zametu, kámo, že se dávou tři tance, kámo. Tohle je věratelný, nice, věratelný. No, tak se čurák. Ahoj, Dane, jak se máš? Opatruj. To byla otázka, kámo. Skvěle se mám. Skvěle, bro. Díky za optání, co ty. Děkuji za 50 korun, Zeuse. Kámo, je to možný reálně, ten voliber? Myslím, že každý funguje každý, jo? Jo, protože to je prostě, kámo, šimpanz mental. Všichni lidi mají, kámo, mental, jak, nevím. To je prostě ztracený, kámo, od level 1. Ta hra je ztracená od level 1. No kapa, ta hra je ztracená od level 1. Jakože no kapa. Nice flash ignite. Flash ignite na 0.6, nice bro. Flash ignite na 0.6. So bad bro, so bad. So bad bro. Aki dura Fortnite. Okay, venable. Your turret has been destroyed. I'm absolutely livid. Mám nepokoje. Velký. Velký nepokoje. Cítím to, kámo. Ne, to on se nic takového nefunguje, jakože i pro všem četveře, OMG. Stop.
Let's pool our efforts. Flight Center 1? Existuje to bug? Tak jdi to za bug. Nik je, vedem to? Rozumím, že se nechce zabývat, jo, protože je zvednou kapel. Je tady ven, to je box box. To je real box box. Real box box. No tak se čurá. Proč to zase feedíš? No, byl jsem ze strany klipu. To 50 NCS song. Nice, bro. Hrozně se snažíme ještě. No kapa. Winnable, winnable. Open Nexus. Winnable. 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 Dostajem elixír kouzelníka. No, tak se čurák, no. Vinable. Vinable. To jsi čili Vinable? Ani nevím. Jsi se nekoupil? Já nevím, ale já se ho budu potřebovat, když mám barona. No, tak se poslal k věru. Máš epilepsii, píčo, nebo co? Jo, jsem feťák a skurl jsem. Čafrole. Chci mi dělat pomoct třeba? Co nechce, ne? Next. No tak se čurák. Chybím pár, no jo, no. Strašnej loupák si, jo, té. Jo, jsem zmrt a feťák, zabiju se. Samozřejmě Minecraftu.
Dodge, please. Za jednu sekundu. Dodge, please. No, tak se čurák, no. Jestli další nevyhraješ, tak mi dáváš svůj ak, díky. No. Děkuji za 50 korun, Čížek. Tři hodiny Fortnite udělají divy, zlatý Fortnite. Zlatý Fortnite. Zlatý Fortnite, ty kokot. Nebudu dávat Vladimíra. No, tak se čurák, no. OK, jinak prohraješ, ojedu ti ségru. No, tak se čurák, no. Někdy musí být hůř, aby potom bylo líp. Teď bude výherní, skurvy pičo hovno. Díky jezdíku za 50 korun a čížek za 50 korun. Bohužel černě vytiltí jedna hra. Tak to prostě. Za huge zone se musí všichni náhoda. Není pravda. Chains build revolutions, one link at a time. Fingers to the bone, serving a king Minions they'll never have spawned. I must show them there is more to life. Conflict brings truth. Eventually.
Anaki outplay. Anaki bro. Only sheep need a leader. First blood. No more slums, no more dungeons. No more kings, no more queens. No, to obviously asi. It all ends now. Their shackles are now my weapons. How's that for iron? At last I've come for you, Jarrow like feather. I will show them a world without fire has been slain. Am I getting stronger? I had worse beatings in trip. What? What? Okay. What's a CS? Nice, bro. I will be the monster they think I am. I'm a man without a country. Perhaps I'll take this one. Yeah.
more kings, no more queens, no more maidships. It all ends now. I am no traitor. I am the true Demacia. Enemy has been slain. Their shackles are now my weapons. How's that for Ivan? The bluer the blood, the sweeter it spits. It took prison for me to find liberation. An ally has been slain. The mage shall inherit. An enemy has been slain. No way. Minions. Ooh. I'm okay, shit. Some shit. I'm okay, some shit. Even death cannot chain me. After 15 years in the dark, I was illuminated. Unlucky. How beautiful a world is without walls. Další rusa na kibro. We will rip the power from their cold dead fists. Hmm.
lepší. Anaki. Bude další lůz. Dneska nepřestanu rád, dokud nebudu mít 0 LP. Kurva sera, kámo. Sowing the seeds of rebellion. Ty tohle cekám ty goldy za tohle tu. GG. 250 goldů. Já se nemohl jít, protože by mě Nocturne zautil. An enemy has been slain. Shut down. Enemy double kill. Ay ay ay. Ay ay ay. To je vůbec dobrý sraz v game. To je pak jistý na silingu a farmit jenom. What? Tyler van Urgot. Dobro, všem se jde spát, umám se, že jsem tady bohužel, co to nedá zvládnout. Nula šance. Ne, mě ten... On to zablokoval dobře ten spell, kámo. On to zablokoval perfektně na moje Včko, kámo, to je genius. Nebo skripter. Chci nehraj, nebo to dopadne zle. Já třeba bych mi měl to. Třeba se na toho vymrdám na to vůlku. Konečně. Time I've had my neck in a noose. Nah. Let's see if I can open it nocturne, okay? Zase lasa. Hey, what? Co to? An enemy.
As long as I draw breath, so does the rest. GG. Enemy has been slain. Teda your team. Tohle tak jde na píču. Opatrně, bro. Co já čet? Jsme to se víc než kohokoliv z nás. Bohužel, neumím to ovládat. Smítá to je zdiva. Smítá to je zdiva. Není na takový jungler, kam. Já jsem cancer. Real cancer. GG. Juhu, tam chodí furt N. Ne, kamo, plus. Kamo, ten menu trolí. Prečo troluje? Onde prostě barona? No nevím. Their shackles are now my weapons. No, mám cancer. A s outskillnou, kámo, GG. A s outskillnou. My nepřeskillujeme, kámo, enemy team. A už si říkal, prodáváme
Měli bychom je úplně drtit, ale unlucky. To dostáváme na píču reálně. Vrzhat si jes, jo, kámo, co mám dělat? Tam je on 90 CS, chápeš to? Fingers to the bone, serving a king they'll never meet. I must show them there is more to life. Já to mám ale vždycky zase, já jsem malou farmu, já nevím proč. To bylo. Konflikt brings truth. Nevěřím vlastním uším. Já jsem tiltnutej. Víte, proč jsem tiltnutej? Protože jsem byl tiltnutej na streamu. Proto jsem tiltnutej. Plus 14. Nevím, že mě to tak tiltí. Nevím, jak mám být netiltnutelný. Ugh.
Nevím, kámo, já nevím, proč jsem tak tiltnutý. Já jsem tak tiltnutý, že jsem pak tiltnutý na streamu. Protože mě to mrzí. GG. Dual Q's Jungle. Nevím, kámo, já nesmím vůbec hry, kámo, dneska lolka, já jsem teprve začal s lolkem. Co mám dělat? Čau, Ranečku, tady je tvůj Patreon, Špíno. Čau, pan V. Káče, dám si blůčko a dám vás na hlavní televizi. Nabídneš 18+, ale olízl jsem to. Jestli ti nefunguje alert na Patreona, ne, ale podívám se, jestli dorazil nějaký Patreon. Dneska. Ukáž? Jo, 3 lidi ho zrušili. A přišel jeden. Od certifikovaný Gáčo. Nice, takže dnešní Patreon goal je -2. Díky, certifikovaný Gáčo. Ještě 2 patronce by a budeme na 0. Děkuju. Můžete mi poradit, jaký si mám koupit skin? Tam musíš něco postovat, ale já nemám co postovat. Já všechny content dávám zadarmo. Abych tam dával něco, tak bych musel něco brát z toho contentu zadarmo, a to nechci. Abych třeba musel o 2 hodiny méně streamovat a dělat nějaký speciální content na Patreon, a to prostě nechci, kámo. Fotky z Holakis, já z Holakis nechodím. Je ten podcast i na Spotify? Myslím si, že je na Spotify. Nevíte někdo? Já mám takový pocit, že je. Že to někdo dával na Instagram, já jsem to přesdílel. Budeš tam dávat recepty, ale já mám třeba jenom 5 svých receptů. Opat reakce je rank 1 kanál. Pat reakce zde, dámy a pánové. Už 17 000 odběratelů. Nice. Bude sabaton. Čekám na tvoje odtvíče. Sorry, nedívám se na to, nevadí. Proč dáš jen draky a nic jinýho? Bude jsou OP na loot. Tam asi nebudu hrát Vladimíra. Hele, to je Elite 500. Je to Eli, doufám, že jo.
Děkuji za odpověď po 2 hodinkách, nebuď smutný broučku, posílám ti pusinku, ať se ti lépe hraje. Ha, Eli Elinka, rank 1 fake holka. Hello, opat Lord of Blood. Oh la la. Nevím, co mám jít, kámo. Riven? To má největší vidění na topu. Quinn. Namít Quinn? Já půjdu Garena. Nevím, proč jsem to udělal. Garen má jaký dobrý win rate, ne? Nice. Čili podle mě, když nebudu hrát Vladimíra, tak budu vyhrávat, si myslím. Nevím, proč cítím to, kámo. Já to prostě cítím, kámo, já se nemůžu pomoct. Doufám, že nevezmou Lulu. A to je banet, dobrý. Dobrý, už nejsem tiltnutej. Děláš si sranu, prostě si řekl, že jsme fake, když jsme ti to poslala pusinku. Protože holka nepíše, posílám ti pusinku. Tu píšou jenom holky, co jsou kluci. Aha, ok, sorry, píčo. Pošli mi cecky na Instagram, podepsaný opat 04, aby si ověřila, že jsi žena. To je jediná možnost verifikace tvého pohlaví. Můžu taky? Ano. I muži. I jiná pohlaví samozřejmě. Já mám si tady ty runy. Bere se to takhle? Že víte, proč jsem vzal Garena? Popravdě jsem vzal Garena pro Elita, aby potahal. Protože když má Vladimír v týmu full AD, tak je to o dost lepší potahání pro něj. Protože kdybych vzal AP, tak enemy tým spíš postaví rezisty, než kdybych hrál a AD. Teďka když máme 3 AD, takže enemy postaví spíš armory, takže Elite bude moc potahat. Poslal ti někdy nějaký kluk péro? Jo, hodně. Ok, 100 klas dal saba na Patreonu, už jsme jenom minus 1 Patreon, nice! Ještě jeden Patreon sub a budeme na 0. Jdeme se podívat, koho máme v týmu. Elite 500 a De Antonio. Hraje za Giants. 62% win rate? What? To co je? To je smurf? Kamu, ty máš to za vyjebaný mindset? Za win happy, za lose úplně deprese. Jo, kámo, reálně, já nevím, jak to mám fixnout. Já reálně, kámo, kdybych nestreamoval, tak si, kámo, vezmu mindu už do ruky a něco bych si fakt udělal, kámo, když prohraju. Jenom za to, že jsem prohrál. Tak moc si to vezme, kámo. Za každýho kanona bych si, kámo, třeba o sebe, kámo, mě takhle vzal hlavu a bych si to, kámo, tu svoji zasadnou držku. Lidi za doktorem dá ti prášky na deprese. Kámo. Tyhle prášky, není žádná cesta. Samozřejmě to bylo i pouze Minecraftu, OK? Kde mám GTA San Andreas mod. Zahul si? Kamo, kdybych si zahulil?
Tak bych, kámo. Dělal tady těžký brýku, a. Ty prášky to zrušilo, to už jsme viděli. OK, top Filip dal saba na Patreonu. Jsme na minus 0 Patreon sabu dneska, díky moc, Hoši. Ještě jeden sub na Patreonu a jsme v pluse, děkuji moc, Hoši. Dneska možná i v plusu, ještě dneska v plusu. Protože jsou alerty, zden do čum, jo? Oni se buď ukážou alerty na streamu, anebo se mi to ukáže tady ve Streamlabs, ale nikdy ne obojí. Víš? Buď se mi to ukáže tady v tabulce a já to vidím, anebo se to ukáže na streamu, ale já to nevidím, takže víš, jak vždycky říkám, napište mi to. iPad bot is OK, Garen OK, OK. Někdy zvolený stream Pillars. Jsem přemýšlel, že bych místo drunk streamu dělal takzvaně CBD stream. Ale... to je bude těžký brikule. A myslíte, že bych dostal bar, kdybych tady hůl špeká, řekl bych. To je CBD. Myslíte, že bych dostal bar. Kdybych třeba řekl, to není tráva, pauza apríl. This world needs hope. Auto tanku, takovej jsem hráč, kámo. Hraju pro tým. O ne, Kenneth hraje AD. Hodně mě bere ten Kenneth, že? Garen. Pomoc. Mě hrozně chce, kámo. On tu letal, se třeba jim pomoc. On hraje letal tempo. Close, bro. Kolo, myslel jsem si, že ho zabiju, popravdě. Či víte, co nechápu, jako Turetan nemohla ani jednou hitnout, reálně, no cap, to fakt nechápu. A taky nechápu, proč ten Kenner hraje letal tempo, kámo. Rozumíte tomu někdo? Stav Sunfire, ty se zbláznil, ne, radíme. Nice. Ne. Jo, Elite. Kamu je Elite hraje Aery na midu. Hele, dává mi to zatím chill tady ta hra, že dobrý. Kamu on reálně jede AD, je mu jebe, ne? Kámo, jako to, nevím, jak on proti tomu hrát, co ráč. Forward!
Cannon has flash. Jako tohle je nehratelný matchup, soráč. Soráč, tohle je fakt nehratelný matchup. Myslím si, že mám třeba 0% šanci na výhru. An enemy has been slain. Jsem mrtvej? Jo. Jsem pičo, kámo. What? Kenen letal tempo z vampír? Prostě to piknu, jak já jsem pikoval první. Jakoby reálně top lane, kámo, je hodně o matchupu, soráč. Sorry, not sorry. Top lane je hodně o matchupu. Tam je prostě nejvíc důležitý, kámo, ten kdo pikuje první. Může dostat hodně counterpick. A nějak je to velká linka, tak se třeba by tě jednou counterpicknul a seš už prostě jdeš do prdele. Když tvoje turita nespolupracuje jako ta moje. A může tě prostě kde dát basicy třeba za půlku HP. Klasika. Asi kanal Turetos. Jo, Tureta pohoda, víš co? Turet to nezvaně chill. Turet to nezvaně chill. Turet to nezvaně se dává chill, podle mě. Tureta se dává chill, takzvaně. No dobrý, víš co, Tureta se dává těžký chill, jako. Kokota. Easy noob. Ještě mu to napušu, hajzlovi. Nazdar. Máme draka. Good job. Good job team. Bo ty na atak spíš, že jo? Když možná by se hodili fakt kámo ty penetračky, ty vole. Teda resisty. Poslední první ten alespoň vibe, to je totiž core. Ale kámo, já možná nebudu potřebovat resisty, jak se to jmenuje. Ten asi ty, když mám kámo, tady to. Ale nejsem si jistý. Budu potřebovat kámo ty, ten asi ty boty. To je Kennen jako hrozně moc CC, ale ona taky kámo. Jako to, co mi dává za mrdy, to je třeba insane. Jako to je hodně insane, kámo. Čum na to, kámo. Aha, on má obustavil boty proti... What? MORE! Já... Cancer! Kamo, já mám chuť jako... Šílení jsou úžasný.
já jsem spálil tu blučku, kurva, když jsem to nasál kamer, bych kouřil péro. Tam to je tak cringe. No kapa. Kam mám posadit ty tenasy, ty boty nebo ne? Já mám jenom tady tu runu, víš? A tady ta hra, kámo, podle mě to bude OP. Kolik mají Leonu Kennena, kámo, ale já nevím do píči. Jakoby zase ty atak speed boty, kámo, tě taky damage jak svině. Kamo, staví se ještě hlub breaker. A možná budu jenom zpipušovat, kamo, tady tu hru. Víš, já možná budu, kamo, fakt jenom zpipušovat tady tu hru. Chču na to prostě jednoduše. Počas až AEčko. Rekt, smrade. Good job, díky Yoshi. Já se mám rád čet. Když mi na tohle napíšete good job. Já mám dokonce větší level, jak tam ten sráč. Och, jaký doč. Normálně zabije. Nice. Nice, ty bičo. Škoda. To bylo dobrý na kámo, ale... jako reálně. Co děláš, mora? Já bych mu nepomohl, kámo. Čekám, musím tohle hral dosa, kámo. Drake up, bro. Má tam cvaknutý attack speed boty. Reálně. Kam má teďka bude... Chat, víte, jak jsem teďka huge, reálně? Víte, jak jsem teďka huge? Jako dáš příchu do blůčka? Green apple. Sledujte, chat, ten damage. Jedno Ečko. Boom. Čekaj, frustrat mu ale nechci nechat, tomu sráč, Gorovi. Tomu nechám, kam jde, mi to stalo život. Aha. On kámo prostě má botrk, on má prostě botrk, já jsem vás stékal ani neměl stavět reálně moje ruky, on má prostě botrk, kámo. On má prostě botrk, on jde prostě AD. Chápeš to? On jde prostě AD. Viděli jste to někdy za svůj život? Já jo, kámo, ale málo. Sorry guys. I'm not the best guy. Stalo to tu to život. Já jsem to taky v životě neviděla. Neviděla? Okej, okay, okej, okay, lady. Kam já jsem zjistil, že když hraju Vladimíra, tak nejsem tiltutej z toho, že intim. Všimli jste si toho někdy? Třeba kdybych takhle chcípal za Vladimíra, kam, tak podle mě jsem totálně tiltutej.
si myslím. Oh shit, pozor, mákám tady to ten sráč. Našel si nějak druhý kvěčko, že jo? Víte, co budu dělat? Možná budu stylovat kámo kempy, ty Dianě. Se tady podívám, počkám se pak, až se spavnou. A normálně ji rozmrdám, kámo, tu kurvu. Nice. Teďka se víte, chlapci, jak to já jsou rozmrdám z té redy. Ta rychlost, kámo, ta rychlost. Ten damage, what? Easy, Miss Cannon. A já? Krása. Ale co tady všichni, jako sorry bro. Co to bylo za flash, já nevím. Rage flash, rage flash. Chtěl jsem se zeptat, jestli opat XD TikTok a opat Share ID je opravdu tvůj? Ne. Je to fake, mám jenom jeden Instagram. Tady ti ho pošlu, brácho. Tady to je můj jedinej Instagram a tady to je můj jedinej TikTok. A ještě mám TikTok opat 0,4 klipy. Děkuji za pozornost. Kámo, potáhá mě ten Elite, easy. Mě by se měl, kámo, jestli by taky vyhrával s Flash a teda Ghost a Ignite. Odkud si nafarmu tolku urýt? Já, kámo, ten určitě starý jak svině. Ten na dárku, kdyby to už to nehrál teďka vůbec. On jde full AP. Full AP Kog'Maw, full AD Kennen. Moc nechápu, co se děje, popravdě. Oh shit. Proč do mě? Proč do mě? Omega. Omega. Já mám posledně ten Hullbreaker, já nevím do prdele. Ona je elite. Nice. Oh shit. Oh shit, elite down. No je půlnoc. Jaže, co se to děje? Oni budou na mě, co? Ty kdy se, kámo. Tureta.
Flash. Jsem monstrum. Mám 455 moon speed, WTF. Vy jste si to celý vymačkal? Já vím, že Zdek to má 20k, no, followerů. Já mám tam na varáně jenom moje storíčka prostě. A mě to nevadí reálně, protože to jsou free views. Rychle, kamo! Mám ho. Myslíte si, že to je věra, tak mi tady ta rád? Má něco vám postavit. Fuck my ass. Mám na něj shadow, pak mi se na něj flash load. Nejlepší šampion. A jako nechci bude třeba moc někdo. Bait. Nice. Ne, pane, možná jsem vyrážu. Official. OK. Elite 500. A možná bych nepušovat ještě. Kamo, ten damage, víte to? To je actually insane, kamo. Víte, co je insane, chat? Že já mám o dva levely víc, jak ten Kennen. Postavím si další movement speed. Popřejmě more, ty máš narozeniny, Kikčo, nebo svátek? Sorry, že nevím, bro. Čest, já mám 504 movement speed. To je ústý, co? Já bych šel zpět pušovat reálně. Kamo, já nechápu, jak se mohu furt žít. Kde je celý můj tým, kamo? A dali ještě flash, takže dobrý. Kom jako jediného koho jsem tam byl také kobátu, protože jsem ho sundal solo. Kom AD Kennen je reálně legit věc, jo? Zajímavý. Kup damage, kam já mám damage jak svině.
Za jak dlouho jsem zabil toho Koglava? Z 0 na 100. Tak za 4 sekundy. Čau, Baruško. Kamo, čo má ten Mumut speed? Víte, proč je Garen OP? Protože mě nikdo nedožene. Já mám kámo, kolik Mumut speed? 504. Čo ten Mumut speed, kámo? Já nemůžu, kámo. To je čemp, kurva. To je čemp pro chlapě tohle. A my prostě neprohraje, kámo, to je nejhorší. Nice. Možná ne? Já nemůžu. To je výborný čemp. Musím něco napsat, kámo, už. Kámo, já právě takhle hraju, kámo, Garena, abych právě udělal pressure, ne? Tak můj tým musí vyhrávat, kámo, absolutně. Chápete to, ne, chat? Já prostě tam jdu, kámo, aby na mě šli a můj tým byl v situaci, kdy vyhrajou. Protože já nepomůžu týmu v tým fightu, kámo, já jsem Garen zasranej. Ne, ten pressure musíš dávat, když tvůj tým je ready, dá ten objektiv začít, OK. Co teďka, kámo, Death Dance? Jako mají 2 AD, 2 AP. Ne, kámo, co? Jakoby nevím, kámo, jestli ten Hullbreaker, jako když je to můj last item, jste worth. Mám reálně level 18, kámo. Největší level z hry. Fucking Garen! Monstrum! Monstrum, chlapi! Co je ten damage, ten wave clear? Tam už ti vyhrává. Easy. Já vezmu draka oka. Proto je duše. Prostě se jdu tak si jeden garen, jak je rychlej, kámo. Boom, boom, boom. I will focus. Easy duše. Honor top. A čumak si jede, čumak si jede, ten kámo, ten Garen. Čum ten speed. A. Boom. A jede si, kámo. Musím pušovat, že ano. Easy. Chat, myslíte si, že tamhle je tu hru?
Ta rychlost. Boom! Outplay, noobe. Ta rychlost, kámo. Já nevím, co mám postavit, kámo, reálně. Jestli GA je třeba? Eric na streamu říkal, že smurfíš za Garena. Děkuju. Death Dance, jo? Postavit kámo reálně. Já jeden damage, co mám. No, jako já věřím, ej, to víš co. Když vezmu Death Dance, poradil mi to random, kámo, to je Estuba midlaner. Česarujte tu rychlost, mám full build. Já mám jako jediný v týmu full build. Noobové. Garen OP. Setrasu tu rychlost. Ečko? Celá věrka píči. Easy. Či proč se mi tak daří, když hraju Garen, když hraju Vladimíra? Co jste ukázat na moment speed? Bum, bum, bum. GG. To je aspoň hra, kurva. Pěkná garerovka. Nice. Nula asistencí, kámo, Garen nepotřebuje asistence. Garen zabíjí všechno sám. Tam elitový honor. Když dostávám plus 14 zázor. Když jsem do turet. Ježíš, to je docela málo. Dobře, že to jde nejvíc. Nice. Go next. Jakože jsem zpátky na 800, takže dneska jsem v plusu, chlapi, ty vole. Pozor. Ještě jeden Patreon, co budu v plusu i na Patreonech. Tady máte můj Patreon. Francisco? Francisco? Garen je OP. Potkal jsi má 200 tisíc, ukáž. PBN. Oši, 202k, hoši. 202k, ty pičo. Ty pičo. To je hodně solidní, hoši, to je hodně solidní. Kamo, reálně, to má dvakrát tolik zhlédnutí, co podcast, když jsem dělal u Ládi Syné. A to ten podcast tam je dva dny a u Sina je to je dva roky. Taky ten podcast byl asi lepší.
Nebo ne, viděli jste oba dva chlapci, viděli jste ten usněné? Tam jsem byl jako hrozně vyklepaný, reálně. Ono možná to bylo lepší kámo, protože já jsem si se nemluvil přes webku, víš, a tam jsem byl prostě iro, dal jsem si pivko. Jako to pivko mi tak pomohlo, hoši. Tě na třikrát challenge v týmu. To je Toast, ten nejlepší asu EUV. Teď byl lepší. Když jsem koukal u Ládi, tak jsem myslel, že ti napálím, to bylo něco. A co teďka Kikene, ty jsi mi o tom ani nic neřekl do píči. Má 10 lustrík? Ne. Já mám webku nějak nízko, jste se toho nevšimli. Čet reálně, já když se na sebe kouknu na, jako na starý záznamy, tak musím říct, že jsem vyrostl těžce do krásy. Ta hudba z té hry, ano, to je z Age of Wars. No nevím, jak tě zná, tak mi to podstatně nic nedalo. Jo, kámo, jako reálně, to je jasný kikina, jako ty mě znáš prostě skrz na skrz, víš co. Líbilo se mi, jak se tam dával ignor tomu Černochovi, cože? To jsem nedělal vůbec. Kámo, ty myslel zase Garena? Zase Garena? Co tam, kámo? No má je hodin, víš co? Možná tu Quinn můžu, kámo. Kým má největší vidrej, beru. Vyzkoušíme si ji. Podle mě vyhraju, kámo, když dám first time champa. Kámo, Quinn má největší vidrej na tu puch, chápete to? Jsou tady ty runy, jak to bude Baus? On to Baus hraje s tím Powerless, nebo jak se to jmenuje. Připíná se jiná. Počkej, on hraje Prezdy a tak? On hraje Shield Bow, to se taky nehraje, ne? Reálně kámo teďka se hraje jakoby Powerless, nebo jak se to jmenuje. Tady ten to hraje takhle. Kámo, jaký runy? Vůbec nevím, ty blázne. Vůbec nevím, chlapi, víte někdo do prdele? Mám to si takhle? Prezdý atak, jo. Jsi si jistý, že prezdý atak. A mám koupit Kraken? Kámo, však je to ale jediný tank. Je to jediný tank? Mám z té postavy prezdý atak? Rank 1 Brazil, kámo. To teda je s first strikem. Hej, jsi si jistý, jo? Random já to vezmu podle tebe, ale je to jediný tank. Jako je to tady ten nejlepší Quinn. Takže takhle, jo? OK. Chlapci, jestli prodajou, tak vyflimněte randoma. Jestli prodajou, tak permaban random. Shodneme se na tom? A mám teda Oni mají 4 challengery. My 3, takže 7 challenger hra. Dneska je dobrý den, díky moc. Omlouvám se ještě jednou, jak jsem byl chlapce tiltnutej na začátku, když jsem prodal tu jednu hru. Mám vás rád, proto mi to sere. Máš Ignite, ty blbče, však jo? Ok, Saša Ficej dal 200 korun Patreon sub, to znamená tier 2. Dámy a pánové, oficiálně jsme dneska v plusu Patreon subů. Jeden Patreon sub z 10. Nice. Děkuju. Zdržá se Longsword Action, to má nejlepší winrate. Ok, hned jsem tady, chlapi. Jdu se vychcat. Welcome to Summoner's Rift. Seconds until minions spawn. Hudba je těžší trošičku. OK. Nemá to. Botrk na Kraken. Kámo, jsi si jistý, randome.
Jak moc máš nahranou, kámo, Quinn, že mi tady radíš takovýhle pleje? Jsi si jistý, že se staví botrk, jo, na Quinn? Kámo, podle mě trolíš, abych nebyl větší elo, jak ty, si myslím. To je podle mě tvoje strategie. Cítím to, kámo. A ok, ano. A mám hnedka kámo to? Poukovat? Max Véčko? Ok, kámo, tak to mě jak trolí random. Max Véčko, to co je? Na attack speed. Kámo, trolí mě random, nebo ne? Já hraju Quinn třeba poprvé v životě, kámo. Nebo dál jsem jí dřív, ale to měla ještě tu ultimu takovou tu, že nemůžeš dávat furt, jakoby. Víš, co myslím. OK. Jaký pouk. Mám kam dávat takhle to Ečko, nebo šel šetřit na anti-engage? No co to vůbec dává? Nice. Verf. Verf. Nice. Find me a path. Vrchám, použiju totiž Flash a Ignite a já jsem dostal First Blood. Takže to, jak to funguje? Takže když mám tu pasivu, tady jsem 28% attack speed. A pak 60% attack speed, wow. Nice. Nice. Já jsem poprvé počítal s tím, že dostanu gank, ale kámo, člověk AWF mu spálí. Nice, huge. Huge, já tady budu maximál Včko. Oh my god. Už intuju. To má nevím, jestli jsem někam nedal Ečko, já vůbec tu Quinn neumím, kámo, proč jsem jí pickoval first pick. Ta first time. Já jsem nubá, kámo, jak se mě. Jo, takže takhle, Enz. Kamo, ale on je stejně nějaký silný ty pičo, ten sráč. Reálně, kamo, je silný jak kokot. What? Viděli jste, kamo, co mi najebal? Ty pičo. Já vím, že mě zajebe, no, ale co mám dělat? Hey, what? Když mě viděl. Jaký doč, ty kokot. Nice. Sheesh. Tak lance a tak lance. Asi jo. Ale jestli se bude hodit, protože občas kam se nechám napoukovat jak píčus. Nevi čo. Oh, má ho, má ho, má ho, nemá ho, má ho, má ho, má ho, má ho, má ho.
To je ono! To je idiot, ten kasadír. No mi to asi ukáže i Vardy, že jo, kdyby tady měl. To je hodně OP, kámo. No to Včko Max na moment speed, ty pičo. Tomu jak moc je Quinn OP. Má taká kamo, podle mě flash. Takže opatrně kámo hrát, neby se to freeznout reálně. Ty si ult, to je zbytečný 100 many. Ty pičo. Ty kam někam reálně rozjebe. Já nevím, že mě se napošlat reálně, kámo, já jsem zase koupej. Co dělá? Kamo, co dělá ta Diana? Kamo, jebej, proč se šla in? Chápeš to, kámo? Kam proč? O, má to Rakan. Má to Rakan? Nevím. Jo, má to Rakan, nice. Proč kámo nešla in? Já to nechám. Počkej, já dostanu ultimu, když se objevím basky. Nice. Si nebyl nevím, hraješ na roam? Aha, kurva. Jdi na to, dobrý, dobrý. Vy tady dáváš těžký coaching, ty magore. Shit. Val stealing all the glory again. Co to je? Nevím, kámo. No, chyba. A já to mám, moje chyba, kámo. Tu Gwyn mám kámo furt roamovat, ale asi se ten byl nehraje na roam, no. A kámo reálně, když nemám hrát na, je to dobrý randomek proti Evelyn hrát na split push. Reálně se na mě nafeedí, víš co, bohá jde nám 1v2. Měl bych víc freezovat, no, jako co se budem. Boom. What do you see up there? Ah, no, frizovat tu linku, kámo, pro mě je to hard jak svině. Odrýl jsem maxe Ečko, že jo. Sometimes I swear that bird is just showing off. Kvéčko, jo.
Oni by se byla to Tureta. Často ale kombo upadá hovno. Jako už jsem se do té hry a jedeš s random champy na zábavu. Jedu, no reálně. Reálně Quinn jsem hrál třeba před třeba rukama naposled. Co máš dělat? Ok, mám hlavu mombo trik. Ale mohl bych občas jít roam, ne kámo, reálně. Když bude příležitost, víš to, proč to nevyužít. Bait, bait. I'm huge. Oh shit. Jsem tady kámo, neboj se. Pojď. Nice, to je ono. Nádhera. Serus. To je Kraken, jo? You get the next one, Val. Okay, tady jsou kamo nějaký brikula. Shut down. Oh shit. Je plně mrtvá, můžu kámo klidně pokračovat dál os. Můžu si maximálně vlastně kvéčko dají, zvlášť jsem idiot. Trolím kámo. Víte, jak to udělám? Vezmu tady ptáky. Teda kamínky. OK. Ty pičo, kámo, ten damage je insane. Všechno bere to tvoje, jak když hraješ Garena. Holka, pane. O, to stojí jenom 50 many, opak. Ok, to je hodně opak, kámo. Takže čím víc máš tu ultu, opak to stojí 0. What? To jsem nevěděl, kámo. To je dobrý jak svině. Takže ultra na 16 stojí 0 many. Já se bojím tý Evelyn, kámo, reálně. Zuším. Okej, asi tohle furt nemůžu dělat. Jako myslel jsem si, kámo, že... Wow. Někoho dostal mě? Moje chyba? Jsem fakt nečekal, kámo, že mi takhle rozjebe. Za tohle bereš Elko, no? Official jo, official jo. Tyjo, tady je Rihanna official. Nice. Hello, Rihanna. Prostě si myslel, že jsi pán světa. Kámo, kdo by si nemyslel, že by byl pán světa reálně? Budu ženu, ho? Oh my god. Proto nejsi dorejte to na cleanse? Chápu, chápu. To je kámo. Hodně dobrá písnička, to jsem poslouchal, když jsem byl na střední.
Ty vlastně ty spely dáváš tak, aby si měl jakoby furt to Včko aktivovaný, tu pasivku. Protože ten attack speed je hrozně OP. To ani neexistovalo, ale existovalo. Čas to poslal k sněh. OK, doč, raka room teda. Nice! Nice. Bro. Kamo, testuju toho čempa. Co mám teďka postavit, chlapi? Tady ten build. A byl to Staver, to flash. Lord Dominic, OK. Teď to uvidíte. Nice. Spíš kolektor tuhle hru, jaká mi nemáš žádnýho tanka, no, skoro. Ale nevím, kam není na ruku lektor top 1 troll item. Dominik je lepší, mají víc HP. Všimno, Dominik dává něco do HP. Kam já o tom lolku nevím vůbec nic, kámo, reálně. Jsem těžký kokot. Hello. Promiňte, pane, a paní Petersonovi, dáte mi chleba s marmeládou? Insane Turek opat. Nazdár. Kámo, já potřebuji být trošku tanky, ne? Tohle, kámo, nemůže se stát. Jako damage máme jako huge, kámo, tak damage máme jak si, abych mě postavil, kámo, za něco na... ...to pičo. Nice. Ne, pětina, bych to nice. Myslím, že být tanky, nějak nehrad kvím, to je pravda asi. Já mám Viktor 234 milionů. Chinese. Oh, že? Oh, oh, litr pro Rektona. You can lose. Kam je to pro Rem, já chápu to správně. Ha ha!
Kamo! Já hraju jak čurák. Já myslím, co mám dělat. Hej, Skippy S1, díky moc za 200 korun do rej. What? 200? Díky moc, kurva. Díky. Děkuju moc. Ďakujem, ďakujem. Rádi na vodku, šoval asi jo, kámo, reálně. Ok, pojď, pojď, pojď! Viktor! Nice! To je bůh! No shit. Já to intim, kámo, jak čurá, to tam... Reálně, já to sám prohrám tady tu hru. Sere mě to, kámo. Jenomže, kámo, já nemůžu jít moc roam, víš? Já nemůžu jít moc roam, kámo, když mají Evelyn, Kasadina, oni mě prostě catchnou, kámo. A co pak? Oni mě prostě catchnou. Víš? Jdou barona, jo? Jo, já bych dával damage jak sejně reálně. To jsou to už píči. Nice! Vyšlo to, ty pičo. Ahoj Danko, doděláš někdy Champion Marathon? Byla to moje nejoblíbenější série na YouTube. Ano. Dodělám, nebojte už. Konzistentně se na tom pracuje. Já jsem mu možná jít endnout. Dodělám to do Rozdíslav, díky 50 korun. A když je to nejoblíbenější série, tak zítra natočím nový díl na streamu. Kam se teďka Juček svině. Kámo. Jo. Nice. Nechápu, kámo, co jsem udělal. Ale vyšlo to. Nice. No, ne, vyhrajeme. Insane. No má, nechápu, já hraju svého nejlepšího čempa, kámo, Vladimíra, a i tím prohraju, pak hraju, kámo, klip poprý v životě a vyhraju hru. Oh my god. Jdeš, to už ani jednou sami. Easy. GG. OK, level up. Go next.
přišel donate před 3 minutama, to je jasný, že go next. Z každý jeden donate, jedna hra navíc. Ráno jsem jenom banu, za další končí, už bude muset zaplatit. Nechtěl bych jít do školy. Jak to nejdeš do školy, Kiki, ne? Ty nejdeš do školy, protože máš narozeniny, to co je za fintu? Skoč si pro piko radši. Sweet smile, joy. Já bych dal donate 200 aspoň, ale ten skurvený PayPal mi nechce poslat SMSku na založení účtu. Musíš to nějak fixnout, kámo. To nemůžu přijít, to takový donate. Čiže, co si o tom myslíte, že mám 3 win streak? Kolik jsem v plusu? 14, 28, 42, minus 17 je 25. 25 LP v plusu. Je čas na climb. Nevypnu stream, dokud neprohraju. No, tak jsem čurák, no. Díky za streamy. Ok, to neříkej, ale neříkám to, protože nemyslím to vážně, nebych prohrál. Ty jsi třeba člověk, který by bavil Akšan. Hej, randome, kámo, já jsem ho zkoušel a dopadlo to tragicky. Já jsem neviděl, jak se používá Ečko a za celou hru 20 no, minut jsem na to nepřišel, čurák, kámo. Tak na další hru, D. Já jsem to Ečko za celý ranket ani jednou nepoužil. Ani jednou. To bylo tragický, kámo. To bylo bugnutý v té době. OK, tak to je dobrá filta, že to bylo v té době bugnutý. Určitě jenom nejsem čurák. Jo, budu, zítra masenko udělám fakt maraton, hej. Shipuj to a klipuj to. No kapa. Čau, mulťáku. Ty máš názor na Elite 500. Promiňte, dobrý pane, Vladimír, cením ho. OK, čas za tyhle donaty. Dadu další, OK? Čas za tyhle donaty. Já chci jít spát. Čas za tyhle donaty. Jdu udělat něco, čeho možná budu litovat. Otvírám Monster. V 1 hodinu ráno. A pozor, tohle není nějaký monster, tohle je monster s cukrem, takže mi to najede 4x víc. Mango Loco, to je pro mnohý lidi nejoblíbenější monster. Já jdu ochutat poprvý, chat by the way, poprvý, já jsem vždycky měl ten mango bez cukru. Jdeme na to, chlapi, taste test, na zdraví, na vaše. Na Kikina, tady má dneska narozeniny. Na zdraví, Krištofe. Mňam. Mňam, kámo. Kofein a cukr. No, ty pičo. Jdeme, vole. Zapínám druhý účel na lolko. Jeden je málo, kámo. Jedeme kočandy, nebo jak bylo, kámo. Tak když už dáváš ten monster, taky by to chtělo nějaké donáty pro další hry. To přesně bych chtělo, hoši. Díky moc, skipy za 50 korun, nepotřebuješ za dropnu 200 korun, což znamená jistá další hra. A Eliška dropnula 50 korun, díky Eliško, na další hru, díky moc, a Joink poslal 50 korun. Okej, okay, čestle, vidíte to, to je flex. Dvakrát Grandmaster účet. Ale větší flex by byl, kdyby tady byl Challenger. Čiže dobrou všem, co tady spát, jestli máte zítra školu, tak běžte spát, OK? Než tady budete, kámo, no, tak se co tady budu já. Dík, Danko, budu se těšit na nový díl. Užívej večera.
Kámo, já stávám v 5, ale ok, GG, to dáš. Kolik mám tady LP, kámo, nemůžu ty LPčka na tenhle účet? Kámo, jestli se takhle podíváte, tak oni jakoby na sebe koukaj, vidíte to? Wow. Říkám, proč je to zabugovaný? Vidíte to? What? Kde je moje divize? Mám exkurzi do pivasu, jako do pivního nějakého brikulose. Hej, do Rodislava, dík za 50 korun, Danko, budu se členem vidí, už je večera, i ty děkuju. Ty veče, tady ten monstr. Reálně, kámo, jak já jim piju furt ty energiáky bez cukru, tak pak když si dám s cukrem, kámo, tak je to, kámo, jak kdybych si dal herák. Ne doslova, ale... Pane bože. Víš, já jsem se jakoby zvykl na ten Zero Sugar, mě třeba no cup, a mě třeba teďka, kámo, chutnají ty Zero Sugar úplně normálně a je to pro mě fakt dobrý, kámo. Ale teďka, kámo, jak jsem se to tady dal? Kurva, hoši. Kámo, ale ať to najde hru, nebo kámo, co já tady budu dělat do píči, jsem úplně najetej. Udělej live porovnání hrák x monster, nikdy jsem neměl hrák. Kdyby jsi byl už unavený z těch hodně her, co tě čeká, klidně tu moji jednu vynech, chill. OK, děkuji, nepotřebuješ neznát, děkuji. To je gentlemanské. Včera jsem si dal ten kaktusový bez cukru, ale chce mi to odjebalo z klovinu. Počkej, on je jaký kaktusový bez cukru? Takový monster má hrozně moc, kámo, energiáku bez cukru. Takhle z hlavy si vzpomínám na, na mango, modrej, zelenej, fialovej, bílej. Myslel jsem nějakej? No tak jsem čurák, no. Ještě ze sem na nemocenské a muzu se divát klidne i do 5 do rana. Ok, Nejdry poslal 100 korun, vyliza bych ti věneček daníku. Díky Nejdry, děkuju moc krát. Děkuju. A Skipy, dík za 50 korun. Kolik cukru je reálně v monstru bez cukru? 0. Reálně 0. Co to by bylo úplně hnusný? Ne, prostě snad dávají umělá sladidla. Ale umělý sladidla ti neublíží. Kámo, reálně bys, je na to normálně, kámo, studie, musel bys třeba vypít 40 plechovek denně po dobu 15 let dietní koly, aby ti to nějak ublížilo. A ještě ani to no, není jistý. Čurák, no. No cup, no cup. Já dnes vychlastl 5 vymrdaných monstrů, X2 jsem vychlastl asi před hodinou, toutl si tady jedu nohama jak na koulingl, úplně mám chutí jít běhat, bohužel kdybych otevřel dveře mor, tak čokl udělá takovej cirkus tady, že bych dostal tak, přes piku jak tak, mrtka. Ale budeš mít 500 kilo? Ne, ještě nebudeme se o tom bavit, okej, okay, jak fungujou Zero Sugar nápoje, nebudeme se o tom bavit. Prostě reálně čet, třeba kdybyste vypili pětkrát za sebou monster, takhle, tak víc vám uškodí toho, že máte, kámo, za minutu 300 gramů cukru, než toho, kámo, kofeinu. Mě by to ještě zajímalo. Prostě jestli chceš vypít něco sladkého a máš na výběr si vybrat Zero Sugar nebo Sugar, tak určitě Zero Sugar. Jestli teda nejsi třeba v nabírání, to klidně si dej cukry. To tě akorát děle a pomůže. Že co mám hrát do prdele? Hej, LG za 50 kruján, jsem vychlastal 5 vymraných monstrů, 2 jsem vychlastal asi před hodinou a totál si tady jedu nohama, jak na kouli, nebudu lhát, úplně mám chutit běhat, bohužel kdybych otevřel dveře more, tak čokl udělá takový cirkus tady, že bych dostal přes píču jak mrtka. Děkuji L za 50 korun, na zdraví. Mhm.
Asi kámo, tam, asi tam coknu toho jenom Vladimíra, kámo. Určitě to ukazuje nějaký level 7. Was? Was? No se prá, jako je to možný, kámo, ale proč to ukazuje? Kámo, jak mu udělat, aby jsem viděl, kámo, to? Kurník. Proč tady mám Eune? What? Mu to ukazuje Eune? Já jsem na vestu. Jo, protože já jsem lognul ten Eune účet. Já jsem kokot. Já jsem přesně lognul ten druhý účet, kámo, na Eune, a mi to teďka ukazuje, ono to je zmatený, ono to má tady to jméno, ale Eune server, takže mi to ukazuje Discord GG opad 04 na Eune. Oh shit. Hrozně zmatený, kámo, UGG, hrozně zmatený. Hraješ s Čechem? Nejde Čech. A jo, smraďouk 420. Už vím. Shit, klet je proti mě, víte, co to znamená? Sledujte. Top, největší counterpick. Klet. Máte potřeba, jsou takhle struny, kámo. Jaký máš ještě go, než to vypneš dneska? Prašule. Cítíš se jak pan Karabs, kámo, někdy streamu. Včera jsem se zrovna díval, kámo, na SpongeBobové filmu. To je, kámo, tak dobrý film. Mr. Krabs. Kámo, potřebuji sem emote pana Karabse, jeho držku zasranou. Ten tam furt jede, kámo. Prašule. Co vás namotivovalo? Otevřít restauraci Křupový krab 2 hned vedle Křupový krab 1. Prachy. To je tak dobrý. Jak ty, opat žebrák, nejsem žebrák reálně. Ukáž UGG. To asi nepůjde do prdele. Live game. Oh shit. Všim si se podívat na low, prosím, proti komu dajou. O, to je kýsek. Jaký beatbox zajebal, čávo? Ne se tady čet. Že se rádička tě rád dánko, jaj tebe, ne se tady. Jsem tady. S Elite 5 se máte rovnaký počet her a rovnaký win rate? Fakt? Jakože úplně do jednoho? Jakože na Vladimírovi asi jenom, že ho hádám. Kýčet no kapa, tady ten matchup je hrozně těžký. Jakože no kapa. Má, Vladimír má 40% win rate.
Tak jsem to fixnul a dodržuji slib. Posílám lásku. Sasha Fit actually fixnul a poslal 150 korun, díky moc. Kdyby tyto noční donaty jsou skutku epické. To je mrtka, more. Ok, nice. He snoop. Jsem rád 420. Easy dodge. Nebudu oka moc dávat dolů oka. Pičo. To je hrozně OP, kámo. Já jsem nevěděl flashovat, já jsem nevěděl, že to mám takhle failne, kámo. Žebrak. Oh shit. Teď nevím, jestli jsem to posral, kámo. Jak jsem ho pingnul. To už asi nepřežije. Oh shit. Ajajaj. Oni těžký mečám, chlapi. Vidíme mi tady ještě trolla k tomu do chatu. Tak to je turbo troll. Ale turbo, chlapi. Koreáně dostává na píču, kámo, ten sráč. Talon rank je na fanoušek. Imagine, kámo, že on tady ten matchup, ale potřebuje help. To je hodně trapný, kámo. No cap. To bude na piču, kam ta věvka. A to budu muset napučovat, kurva. Ajajajajaj. A dobrý. Dobrý, to by mělo být fajn. Všichni bych potřeba pomoc, potřeba, no ale jako já to zvládnu. Ukáž opad parašule. Oh, nice. Mr. Krabs. Děkuju. OK. Nice ten Viego. Ty píšu nice ten Viego. Kam vem tu? Was? Smraňochu 420. Ty blázne. Kámo, tohle je tak špatný matchup, ču na to, kámo, reálně. Kámo, tohle je tak cringe. Mrtka je na kámo, abych ho tak pleskl, ty kokra, ty hlavu skurvenou. Co ti jebe, kámo? 40% vyndený matchup, no, unlucky. Imagine Zeech Champa jenom, protože to je největší counterpick. Cringe detekován. Teďka co do píči mám robiť?
Nemusel se brát toho miliona, ale to byl kanon. To jsou prostě pravidla, kámo. Kanona musí zjít, kámo, i kdyby se to měl dát Nexus. I Faker, kámo, flashne pro kanona. To jsou nepsaný pravidla League of Legends. Kámo, reálně, ten klet je tak špatná hovno. Ču na něj, kámo. Ale jakoby tohle je Anaki, no, že on kámo reálně nic se trefí a se mě takhle outrejdne. Co ti jebe? Kámo. Tak to je fakt, kámo. Dobrý doč. Ty pičo, kámo. Nice. Okay. Ještě draka, kámo. Tyjo, ty jsi tak dobrý. Já nevím, kámo, co se stalo. Co to bylo, kámo? Já poslím, kámo, double ability haste, by mi měl pomoct trošku s tím fightit. Ček to R tak funguje, jo? Ale ne, já jsem něco pěkně, kámo, teleportnul. Kámo, reálně my můžeme abuzovat to, že ten klid je prostě greedy a furt půjde do mě pokaží, kámo. Což půjde prostě. To je, že mohl napadnout, že vyutí. Mě to napadlo, ale myslím si, že escape move to byl. Nice. Jakoby je to hodně free, kámo, když jsem přijde jungler. No ten klet prostě bude hrát agresivně, kámo, permanentně. Takže dobrá práce. Mám level 9, kámo, teďka by to mělo být jenom lepší a lepší pro mě. Akorát štěstí jsem se nedostal moc behind, kámo, přes level 9. Jako prohráváme 2 kily kruci, Talon má 6-1. To bylo jenom ADčka, fině, to nevadí po svém zóně a easy. Vezmu tady jeden plátek. Abych jí do prdele. Bych jel si jenom úplně na láčes. Vezmu ty boty, kámo. Jako teďka by to mělo být dobrý, kámo. Ale ty máš na Darkroby ty věci, které byly prodány pár roků dozadu, takže si to asi dával jako 3 roky dozadu, nie. Ale já jsem to hrál, když jsem měl i ban ještě. Bo kamo, Darkroby to je hrozná jakoby závislárna a to prostě grindíš jak svině. Aha. To je zajímavý. Ty knížky se nestakujou? Stakujou.
Čo, opatrne. Nice dodge. Škoda. Poď. LeBlanc, má ho. Poďte, chlapi, poďte. Nice. Kiklaruško, děkuji za hosta. Počkej, tady je holka, mám chlapi. Zdravím všechny Klaruška boys. Co to je akce fůr, ale nehrajte teďka už Dark Orbit. Ráda tam každý botuje, každý. Je to hodně garbage teďka. Dřív to byla jeba. Dřív to byla, kámo, tak dobrá hra. No stejně jako Betin, prostě ty, kámo, když tam všichni botujou, tak to nemá cenu pak, kámo. Protože pak už nemá cenu to tryhardit, kámo, solo, protože to prostě není verve, kámo. Prostě je to o ničem. Klet netrefil, nic. Oh my god. Kamo, on je tak špatný, reálně. Kamo, on je tak špatnej. Kamo, on je tak špatnej. Co ti jebe? Či víte, co ale insane? Že já musím, kámo, všechno dočnout? On nemusí nic trefit a stejně je to close jak svině, abych ho porazil, kámo. Víš? A to máme, kámo, já mám lepší score, lepší farmu, větší level. A co já musím udělat pro to, abych ho porazil? A je to chill, kámo. Porazil jsem ho tak třeba jako do píče. Zmrt. Já mám, kámo, napíš ty knížky, no. Za jakou zemi se dál v metru? Jino. Nebo Shincho, málo kdy Chunio. Já musím prostě je tu Klaruška, je tady ještě. Jsou tady aukce furt, jsou tam aukce, no. Taky se pamatuju na Dark Orbitu, kámo, budík ve 3 hodiny ráno, aby si vydražil, kámo, LF 3. Nebo Irise. To bylo hodně OP. Žena je stále zde? Krása. No Kloruško, co říkáš na podcast? Já jsem viděl, že dáváš na stoličku, že to budeš dokoukávat dneska. Takže, co si o tom klasicky myslíš, jo? Do prdele. Nice, ty pičo. Huge, jak svině. No já se kámo u toho potím, ale když ho fightím. Nice shutdown, LeBlanc. No mi nepoužil útru, že ho ten klet, kámo. Klet je mrtvý, aby mě nikdo neměl zabít teďka. Kdyby si mě porazil si celou tu turetu, tak je to 600 goldů pro mě, dáme páne. To by bylo takzvaně H-U-G-E. Huge. Jsem mrtvý. Oj, doč. Verf. Gáče nemíně ulova. Teď jsem dokoukal ten podcast. Hrozně se mi líbilo, jak to bylo nenucený a neúplně strukturalizovaný. Jsem rád, že máš svou komunitu takhle rád a si všem vděčný. Jde vidět, že to myslíš vážně. Mrzí mě jen to, že jsem na tebe nenarazil dříve. Oh, klaním se ti. Neonite. To mě málem rozpakalo. Takzvaně People Strong. Díky Neonite moc za 150 Kč, děkuju. Koukali jsme na stejný podcast otazník, taky Skarder. Official rank 1 hater pro mě. Díky Neonite 150 Kč. Co napsal Karus o tom podcastu? Je to sjelo dolů, kámo. Můžete mi to někdo poslat? Já jsem to viděl, ale sjelo mi to.
Klasicky si o tom myslím, že to bylo mega fajn, každopádně atmosféru tomu kazí kameraman a to, že tam je až zbytečně moc lidí, toť můj názor, jak jsme se nasmáli i za deep talkovali u toho, ok, za deep talkovali. Tak co se tomu klasicky myslíš? Kamo, nami, Vladimír. Nice, dva kily, huge. Dítolkovat se dalo jenom o tom, jak se může najebat z půlky plzničky. Kam já to nevím, mě ten plech prostě dává, kámo. Nemůžu si pomoct. Kurva. Mrtvej. Nice, nejsem. Ten klety nesmůže na mě. Proč zase v topce v českém vyhledávání na Pornhubu? Kámo, já už to ani neřeším reálně. To je každoměsíční rutina, kámo. Minimálně jednou za měsíc jsem tam prostě top 1 vyhledávání. To už, kámo, mě ani nepřekvapí reálně. Já ani nevím, kam bude, jako ty lidi to vezmou, kámo, najednou z ničeho nic. Si to vytáhnou podle mě z prdele, kámo. Normálně z prdele si to vytáhnou. Možná, že tady můžu, kámo, něco zjít? Jaký zdroje? Close. Ha, nice. Zrušila auto a tak do píča. Ještě si neflashnu, yes. Takzvaný yes. Já poslední kámo ten. A jestli do toho nějaké peníze nebo free to play? Kam já jsem do toho hodil hrozně moc do Dark Redditu. A když jsem byl malej, máma to vždycky poslala SMSku kámo, nebo premium jsem si koupil. Kámo, SMSky to byl těžký kámo, geniální nápad to udělal přes SMSky, aby kámo vybral z lidí prachy. Protože máma, kámo, máma, když jsem byl malý, tak jsem hrozně bála dávala kreditky na internet, kámo, hrozně moc. Prostě, kámo, to bych jí nepřemluvil nikdy, ani na 100 korun. Protože si myslela, kámo, že to je všechno zlodějina. Ale SMSky na to prostě přistoupila. I když ta karta by se vyplatila 4x víc. Prostě SMSka je víc safe. Což já si myslela, že Big Point jenom je OEB. Čiže teďka já, on by mě reálně dal na VNA, tím, že já jsem šel takhle. Tak se bojí. Oh shit. Drake huge plus. Kámo, co mi tak bere? Co mi tak bere, kámo? Nevím, jestli to vyhráme. Moc Merkurek. I tak... Těší se resist. End or AD, no impact on game. No já si prohra chlape, protože hraju Vladimíra, zase kámo. Vladimír má se instalus, nevím proč. Hmm.
To je tragédie, ty vole. Myslím si, že to vědou, kamo. Já tady jsem nejhorší matchup ze všech, kamo, tak jsem to dojebal nejmíň. Unlucky. Konec se to svádí na tým, ale tým div. Vím, že žalovat by se neměl, ale Klára si stěžovala na tvůj účes. GG. Morálně já tam ani nechodí, kámo. Oh my god. Kámo, proč? Okej, chlapi, mám turetu 600 goldů. Huge. I by to bylo vynebo. He got it. Mám vojca v... Jsem docela huge. Ale nemyslím, že to pomůže. Nice. Oh shit. Já se to pojebal. Oh nice. Moment. Pojď. Ten Viego je blázen. Pojď. To je ono. Nice. 4-2, kámo. Good job. Viego je huge jak svině, kámo, 10-7-1, nice. Ty pičo, já jsem si kámo ušetřil oba samé spady, díky bohu. Tvůj wrestle bab and... On bab on drašter 04, díky moc za 50 korun. Díky. Nevím, co znamená. A děkuju. Test. Já mám spadat 420, huge. Oh shit. To mě je hrozně těžší něco udělat, nejdu ručet, nebudu kecat. Nebo Envo, já jsem zkontroloval, chlapi. Nejsem idiot. Není jsem idiot. Nice. Kámo, my to možná vyhrajeme, ty vole. Máme dráčka, kámo, že se bude test, že se tak spí, huge. Je to vyhratelný, kámo, a to jak jsem prohrával, to pěkně otáčíme. Talon upadá, ne, v lejtu, kámo, by měl. Už má takhle ty 4 itemy, jakoby Talon má nejvíc skillů, kámo, a myslím si, že
upadá pak v lejtu. Nice. Ty kokot. Kamu, ale proč tam jsou? Nice. Do not! Kamo! Vole, my se všem vyhrávali, oni kamo chtějí hrát zase jak čuráci. On co dělá rádě. A GG, oni dělají surrender! Nice! Nice, kámo, to nevěřím, že se to vyhráli do píči. Kamo, jaký comeback dneska. 832, kámo, no mají čum. Chápeš to? Proč tady Slender, kámo? Nice. Tam skóre 4-1. QA, brve dál. Jestli teďka vyhrou, tak budu mít all time peak, ne? Nebo ne? Kolik jsem nejvíc nevíte? Možná 848, možná potřebuji dvě výhry. Dneska bez prohry. Díky tvůj res, kam do to posílá tady ten donate? Jo, já jsem kolik, 844, jo, takže když vyhrál, tak budu mít pík. Kdy 22 sekund, kámo, uši jsou najetý. Já potřebuji, kámo, to UGG nějak resetovat. To furt ukazuje, kámo, eune. Já se poseru. Musím pak resetovat lolko, ok. Já, dealer, Babes, Ondraž, Resel a Beaster. To je skupinový donate, aha. To je hodně dobrý. Ale proč tam je kámo ten? Skarder, ten nikdy nic neposlal. Přijde na live game? Nevím. Ne, on to je zabugovaný, víš totiž se serverem. Kdo chce Lulu, tak zabanuju kámo z Zileana. Kdo chci, chlapi, už se tady. Večer, normálně mi napsal starý fotr. Jestli si mě chci někdy na jídlo. Že viděl moji reakci. No kámo, starý fotr. Že co mám vzít, ty vole? Já se zase vcelknu toho Vladimíru se, kámo. Já jsem na midu? Tak to je jasný Vladimír, ty vole. Půjde s ním najít do teda? Ne, vlastně ne. To je zase někam hodně dobrá. Proč? Já nechci chodit ven, kámo. To by znamenalo jistý day off, kámo. Vezmu Nosferatu. No a? Nevím, kámo, pro mě to není žádný kulturní zážitek reálně jít na jídlo prostě. To je prostě gerbič, kámo.
No mama je černý jak ty kurva. Jsi se okousl až to, kámo. Budeš najít celý den? Tak ne, že jo, ale tak kámo. Ale budu s tím vyjadřovat radši. Já mám teďka tak nastavený, jak se říká, schedule, nebo něco kýho. Jakoby režim, že mi to vychází přesně na hodinu, chápeš? Takže já bych prostě s někým šel srát, tak prostě musí se odložit stream. No co se to řekl, kámo, reálně. Dává to smysl? Já tam prostě nastavím teďka tak, kámo, že mi to přesně vychází na všechno, aby se stihl a zároveň streamoval. Nebudu skipovat leg day do píči. To já hraju s Diamondem. Je to smurf? To je retirl? Oši, jdeme na toho další rád, že mi palce kurám. Fakt, že jste rádi, chlapci, že je půl druhý a stále streamu. Můžete poslat nějaký donatíček. Všechny donaty jsou vítány. Nevyžadovány, avšak vítány. Myslím, proč nemůžu jít spát, retard. Proč jsi nešel spát, Ondro, než já jdu do školy? Nic píčo, jdu spát. Čezu, tady se tady se mluví ještě někdo. Plus. Ty jako neobědáš nebo co? No obědvám, ale obědvám doma, kdyby se s někým domluvil, aby se s ním musel setkat, promluvit si cítím na jídlo, to by trvalo dost díl, chápeš? Čiže prostě, ano, když jdete s někým na jídlo, tak to trvá díl, než když jdete sami doma. Tak to prostě je, kámo, je dost tím kámo nesou, asi taky je retard, co ráč. Prostě kámo, když jíš doma, tak pokud to zabere méně času, než se s někým domluvit, dá si někým schůzku jít na oběd a pak odejít zase domů. To je kámo totálně pochopitelný. Reálně to máš na dvě hodiny a nebudeš kvůli tomu streamovat. A? No můžu, ale musím třeba zapnout stream až v 8, na což se většinou vyseru, protože jsem pak zničený. Já jsem tu sice nový, ale musím říct, že se na tebe u expení ve Vovku parádně dívá. Děkuji, Archangel. Tak day off, já jsem rád za day off. Nevím, já prostě nechci dělat žádný aktivity, kámo. Nechci dělat žádný aktivity. Ani kdyby Anička napsala, kámo, zítra přijde do Prahy, tak nejedu, reálně. Jsi se nevstal 3 týdny, kámo, já nechci být ničím rozptýlený. Chápeš? Mě to nezajímá, kámo. Tak to lžeš? Nelžu, kámo, já kdybych chtěl, tak... čest bože. Jo, já mám hrozně lžu, kámo. Hrozně mám lžu. Fakt. Lol. Proto, kámo, si ani s Aničkou asi nepíšu, ne, reálně. 3 týdny, reálně, vůbec. Mě to prostě nezajímá, kámo, vůbec. Žádný aktivity, kromě streamování a louka. Joji! Děláš nedostupný, jo? Ne, já nedělám nedostupný, já prostě nechci zbavit s nikým, kámo. Ani s nima kámošema, kámo, prostě... Ani s nikým, kámo, ani když se někdo pro mě promluví v reálu. A oni jsou kámoši, někdy říkají, to je, proč jsi takový divný, nebuď takový divnej. Já nejsem divný, já prostě se neumím bavit. Ten tvůj mic je něco, když s tím hejbeš. Tady to. No to jde slyšet na hlas. Pardon, to musím přestavovat. Jebem, já to jedem, fajčí, za školní redací a ohovně. Ty nefajčíš to v bytě, Zendo? A když jsem kouřil, kámo, jsem tady kouřil v bytě, kámo, jsem měl otevřil jiný okno. To je nejvíc, kámo, dohrát lolko, s výhrou dát si cigárko. Alá, čes. Prase. Jako nic proti, to mám tady rád, ale občas si nechápu, že když nechci se s někým bavit, dostal se pár dny mě, než do Prahy na rozhovor. Tak to je trošku něco jiného, víš co, než jakoby jít s někým na oběd.
reálně to, že jdu prostě na rozhovor, tak něco z toho pro vás vytvořím, víš co, a kdybych šel prostě na oběd se starým fotrem, tak nevím, jestli byste z toho něco měli. Tak z toho bude video, vole. Jo, to bude určitě snažený video, jak starý fotr bude hrát, bude na oběd s League of Legends hráčem a nebudou si doslova mít o čem promluvit. Doslova o ničem. Doslova mu řeknu, jo čau, já se jmenuji Dan, konec videa. To bude tak záživný. Já, který kámo, žere kuřecí maso a popcorn, kámo, já mu tam určitě budu komentovat jídlo. Já se rozhodně vyznám a rozhodně můžu kámo mluvit o nějakým jídle. Já žeru maso, kámo, kterým všichni dávají 3 body z 10 a mě to nejvíc chutná na světě. Žeru to každý den. To bude velice epické video. Jistě, no, čet. No tak jsem čurák, no. Posílám lásku na dobrou noc GN Boys. Free move Maras, díky za 50 korun. GN i tobě. Ten kebab z uhlí na hlaváku. Hej, randome, reálně to je jeden z nejlepších kebabů v Ústí. A možná i v Česku vlastně, kámo. Če fokusu se na hru, OK? Mě trolujete, jak svině. Tam byl vlastně tak, tam byl jdeme žrát. A ne, Majduš se jmenuje ten kebab. Kámo, co to reálně zkouší? Je hodně dobrý, jo, ten kebab takhle u toho nádraží. Jako je hustý, že zrovna v Ústí je nejlepší kebab v České republice. Hustý, že, chat? Víte o tom vůbec, že v Ústí se dělá nejlepší kebab v Česku? A je to normálně potvrzený. Největším certifikátem jídla jdeme žrát. Ne, nedělá, jo, dělá. Měli jsme ho a není. Chat i Paul Ray řekl, že to je absolutně nejlepší kebab, co kdy v životě měl. Paul Ray. Chápeš? Víte, kdo to je chat? To je Zdenda. Jak se tam jmenuje? Majdu, je to vedle nádraží. V Praze better. Mě v Praze nikdy nechutnal kebab. A to je asi kvůli tomu, že tam je tolik hodně těch kebabů, že já prostě nevím, který je dobrý. Nevím. Je to banger, to jsme tam šli náhodou s kámošem. Je to dobrý, je to dobrý. Já tam je dobrá obsluha. Jak na tom Xlapě Volku oproti tobě? Určitě má větší knowledge, určitě je tady díl na té scéně, hráli profesionálně, že jo, jednu chvíli. Byl challenger, když já jsem byl silver. No, on byl challenger, když já jsem kámo začínal s Volkem, takže koby má toho o dost víc zažito, ví určitě víc o týře. Ale pochopitelně jsem lepší, že jo, to je jako jasný. Tak to znělo kámo hrozně egoisticky. Měl jsem totální disk, kámo. Je namyšlenej čuráku! Kretén, vole, zasraný narkoman. Feťák posranej. Už to vidím, kámo, už to vidím, ty vole. Boje. Ok, pro nám jenom jedna mina, to je docela huge. Já jsem hlavně OP v early game. Do you?
No se bych zajebal, prostě to jasno. Nenechá se kvůli hrášek jeden. Mě někam zajebe, že jo? SS. To bylo hodně into ode mě. Nice! Já jsem ghost tak, abych ho vystrašoval. Kdybych nedal ghost, tak on nezabije. Kdybychom ho nedali. Když ten ghost bude tak samý pro tým, dal byste souhlasit? A já píšu volku do chatu. No co to je? Neexistuje to, kámo, reálně, co je za píčusovinu furt. Napsal si to špatně, a jak se to píše? Co tam napsat? To vypne všem chat, to vypne, jo? Procento Ičko. Co to je? Tak já dostanu bane za toxicitu. Co to udělá, kámo? Nikdo nemůže psát? Fakt? What? Nebo jenom já to nevidím? Můžu se napsat? A jo? What? A vidí to i ostatní, kámo, takhle? Nice. Píči, nemůžu psát, ale ne vyčet, jo, mě v týmu. Tady týpej, kámo, nemůžu psát. Už je pozdě, já vím, no, shit, ty vole. Že víte, co je naprosto nejlepší na týhle hře, co momentálně hraju, že já hraju Turbo Scaling runy proti Yasuovi a ten Yasuo mě ještě ani jednou nezabil. Za 2 minuty získám armor, rezisty a boty. Neha, já nemám možnou boty. Teď napiš procento a potom další zprávu. Co to je, kámo, za bugy? Report random, kámo, za to, že využívá skripty. Nice. Kamu, jak to, že jsou tak silný? Ale já nevidím ani pingy, jakoby. Co kdo pinguje? Vidíš? Tak abych procento, dá se to zpět? A jo, už. Welcome back. Já se utinu. Nice, ty pičo. To bylo risky as fuck ten ghost, ale věděl jsem, že to dám, kámo. Huge. Jsem najtej, chlapi, ty vole. Now we can type good if I could ping.
Aha, oni přijmí mě. No, nevím, co je to znova. Máš tu vůbec takhle brzo ráno nějaký ženy? Já nevím, holky jste tady? Nice. Co nabíde? Jo, já, jo, jo, jo. Jo. Asi tady jsou ženy, kámo, i ráno. Proč by tady nebyly, že ano? Easy. Ok, jaký dodge? The movement! Krám, pane, mám Rocket Bell, tohle je další víra, chlapi, tohle je další víra. Máme oficiál. Mně novej pík. A to sice 546 LP, dámy a pánové, je to tady, ty vole. Pojď. Tak, 202 AP. Tady se 840, play safe and drakes, please. Enemy double kill. We win. Za kvalitní muziky i gameplay pro Favstream pustíš mi další rave plz. OK, we fake, až do na této písička, protože to je hrozně dobrá. Nice. Mám asi 3 promile, no proste som najebaný jak kokot, podcast super, big up, si super. Nice, kámo. Nice. Every run down mid, clown. I am the gangster. Můžeme mít to, kámo, já prostě tady píšu s čurákem! Kámo, mě jsem to nechal vyplutý, kurva. Mě jsem to nechal vyplutý, kurva! Tady tomu zmrďovi! Nebudu to vypírat, kámo, teďka, on to ještě randoutne. Hej, víš, jako díky moc za kilčo a deep, vej, díky moc za 150 korun. Mám asi 3 promilé, no prostě jsem najebaný jak kokot v neděli, zajímavé. Podcast super, big up, si super. Díky Deepway, díky moc za stopare, děkuji za hezký donate. Děkuju. Let me top. An ally has been slain. Just play for Drakes and scale. We win. Vůbec má to smut, nemám vůbec čeho plně spát. Co meleš? Oh shit, je tady. Probudil jsem ho. Probudil jsem tu stvůru. A vital decision.
mi bylo 402. Konečně nevíte, proč mám aéry, když jsem na to namidu. Počkat, kamo, on myslel? More, to je kokot. Nebudu proti němu chodit. Na jezdě zůstal liter, kámo, v nebl. Is this the cleanest Garen ever? Hello, Elite! How are you? I hope you didn't see this 1v1 against Mundo. Mundo is broken. Biggest counter to Vladimir. Hello, Elite. Nice English, thank you. I am international streamer. Good game, Elite, today. I have 4 games win streak now. I ate some drank some fucking monster and I'm holy, I'm like on crack, I can say. Nice. Nice. Huge. Počkej, kámo, 20 sekund. Huge. Nice. 7 staků na Dark Seal. Chlapi, další víra do píči. Já se poseru. To je insane. Přišel napsat jednu zprávu, to je zrádce. Podle mě nyní masturbuje nad mým gameplayem. Dáme pánové. Máme 5 výher za sebou. Chápete to? Doufám, že jde vidět na mé držce, jakou jsou, mám nevídanou prasečí radost. Protože opravdu mám. Jde si to jenom kámo zakřiknout, no to je pravda. OK, Kofi mě teďka udal, kámo. Opat says you masturbated on his gameplay. OK, kámo. Kofi Krisa. Snitch? Easy. Kamo, kde, kam šli, kámo? O, oh, nice. Takže tady nuly. Bože kámo, jsem měl na toho lůšná, jsem nevěděl, že tady bude ten kartus už do píči. A tady ven týmu viděl si to, on nevěděl. A až tak paru farmí kámo. Na fíně na Riven je OP jak svině. Jako vám on hraje jak píčus reálně. What?
Je to jaká songa, kámo, je to jaká songa. Hej, čet, to je usi normálně, že takhle živej čet v Lioně ráno, díky moc, kurva. To slova píšu jenom já. Proč má to, kámo, to je ústý. Děkuju. Jo, vlastně víš, jako čet tu songu. Každopádně to taky pustím, na 100%. Bude to na dovolenou, vím, to bude až do pátku. Až do pátku, jo. Ty vole, to je paráda. Když se raží, tak se raží, chlapi. Tak to tady oficiálně srdečně zdravím všichni. Vojtěchovi hoši, jestli tady... Vojtěchovo hochy, jestli tady jsou někteří. Jsem líto, že nemůžete koukat na Vojtu. Snad vás League of Legends gameplay moc nerozhodí. Kámo, ten Twitch a má 3.6, ale jak je huge. A měl bych se kámo zajíbat toho kartuse hlavně. Ano, má rašnu, kámo. Nice. Může by, kámo, 4 víry za sebou, to mi dělá takovou radost. Kámo, nemáme waveku, vy blázni. Hoši, kámo. Dneska byl H2O, já jsem koukal na začátku, já jsem potřeboval odvojit ty info, kolik stojí ten zastraný stůl. Kámo, ten zastraný Mundo nás tady jenom je trolí, když má 1-2. Ty zase nemůžu do nás kde kamoši nevytrojil, když má 1-2, to nechápu. Probuďte mu jasnovi, kámo, to tady je hrozně skejle. A se má na píču farmu. Jako nemá na píču, ale oproti mě, kámo, vyhrává jenom pár milionů. A máš mluvím teda brudnou srtící klobouk, asi už nic se zastaví. To by to ještě jeden assist, nebo kill, jak mám, kámo. 11 taků, což by znamenalo, že získám automaticky 10% moc výbonu, což je nejvíc OP stat, co můžete mít in-game. Je drak za 2,5, můžu být kamo teďka na sidelince. I bait. I'm a universal recipient. OK, tomu nezajebeme, že ne? Píču, nice. Come on, ale! Ta Riveny! Irkva, you are meat! Sorry, very stupid humans. Kamo, proč jsme prostě tady? Dobrou turbička. Co ten stůl máš teď? A budeš prodávat nebo ne? Jo, budu asi prodávat na ten stůl. On tady nechal Vojtěch, já jsem mu kamo použil třeba 0x za ten rok a půl. A je to stůl, který má jakoby tlačítka takhle, že se dá zvedat a snižovat. A asi ho budu dát pryč, protože mě tady, zaprý mě tady překáží, to zabírá hodně místa. Takže ten můžu využít pak. A... asi by se hodil někomu víc. Ale nevím, jakoby jako využije někdo normální. K čemu je třeba takovýhle stůl, kámo? K čemu je takovýhle stůl, který jakoby... určitě k něčemu je, že jo? Třeba Vojtěch na tom stavil to Lego. A na tom streamoval. Mě Vojta ukazoval na streamu, že to je prostě, když třeba chceš víc stát u toho kompu. Je to dobrý, asi je pro nějaký tvůrce na cokoliv.
Jinak nevím, jaké reálné využití. To je Drake and Slow. Našukání, dobrý našukání, asi taky dobrý. Wait me please. Paní Petersonovi, dáte mi chleba s marmeládou? Sorry za to, že jsem Krisa, tady máš omluvu a jinak super podcast. Tvoje vyjadřování má úroveň, jen tak dál, ať se ti daří. Nice. Potom mu dva fufu HP. What? Ten mu do... Kamo? Ten mu dva 2-2 a on přežil 1v5, teda 5v5 teamfight. A má full HP. To je čurák. OK, Kofi, díky moc za 200. Nemáš zač. Odpouštím ti za 200, kurva. To je jasný. Nemám anti-heal, no, jako, ale nevím, jestli by to nějak pomoc, to nám pomohlo extra reálně. Nebo rovná kam asi to není prohra. Nemám teda samozřejmě teďka, pozor, má kamo Hexdrinker, ten sráč. Což říká, když jsem jediný AP, kámo. Jo, ten jsou od donatora, kurva. No na to, ukáž? Pouštím. Soráč, Vyžejko. Alert na, není patron. Sub, hej, není, ono to je zabugovaný, soráč. Vidí to, kurba, Kuba, Raymi 23, díky moc za týden na sebíka na patronu. Díky, Kubo. Ty jsi metinu, ne? Má tu si správně? Ten Yasuo. Oh my god, tak ten Yasuo. No co reálně dělá? Co reálně dělá? Vt... Kamo, 17 takový damage ice, oh my god. Jedu. I'm huge. Like grapes. To mi jako nejbe, ale budou šupu. Easy, GG, kamo, normálně já ze 700 LP jsem to comebacknul a to žádl novej peak, all time. Hej, insane. GG. Dneska hodně dobrý climb, kamo. Dneska hodně dobrý climb. 8, kamo, já dostávám plus 14 už permanentně, je to možný? Dám kámo blůčka, už se to řekl. Já je hodně dobrý kámo. Kolik potřebuji kámo na challenge, dá ukáž. Jdeme tomu 65. Třeba 4 výhry, 5 výhr možná.
U jednoho streamera jsem viděl, že vyskočí okno, aby se dal Patreon sub na Twitch a musíš to odkliknout, aby si mohl na něho koukat. Já to jebu. Já to jebu. Nepotřebuješ 500... Jsi co, 560? Každá challenge nepotřebuji, chlapi. 900, ty vole. Sledujte to, chlapi. Ty pičo. Každou hru pozitivní skóre. Hra si vladá. Já se to užil. Jako jo. Jako já dneska tebe nehrál jsem moc Vladimíra. Půlku her zhruba. Až na pecku už je. Ej, Kofi, díky, že za 2 kilče, děkuju. Jako pecku už dělal docela briku, ale dobrý. Až na to kámo, jak tam dával ten mikrofon do držky, to mě jako sralo. To bylo too far, jako někdy kámo řekl něco vtipného, já jsem se zasmál. A možná protože jsem fakt čurák. Ještě máš jen kamel sračky, jo, taky kámo. Všichni kámo dělají brikule. Zítra dám kámo s Aduškou, Dua, s Patrikem jsem vlastně dohodnutej. Ne, řeknu, podle mě, jo, kámo. Opening, já nemám nic, chlapi. Já tam táhla hru s tebou, jo, jako dali jsme dobrý výhry, ty vole. Popravdě. Ve funku, kámo. Když se podívá, kámo. Kolik lidí už má používá můj support creator? Kapsle? Či jaký kapsle? To tady máš jen tak. Ukáž. Hodně dobrý. Ne, kolik lidí to má. Kolik máš toho support creator? Hele, zatím... Jak mám support creator, kámo? Třeba 2 měsíce? A nemůžu říct přesný číslo, že jo, logicky. Ale vydělalo mi to 100 plus dolarů, ale není to nad 300. To je hodně dobrý, ne? Jakoby je to za nic, víš co? Je to úplně za nic, jenom za to, že to mám prostě. Jako kamo, reálně, kdyby to bylo v lolku, tak podle mě by mě uživil support creator v lolku jenom, kdyby to bylo v lolku. Nebo by mě užil samotný, protože kámo, ty Fortniteáky main taky uživí kámo support creator samotný. No dneska ale už další nepůjdu jako reálně. Ještě si můžeme pokecat chviličku, ať to natáhnu na 9 hodin, Steve. Promiňte pane, a paní Petersonovi, dáte mi chleba s marmeládou? Oh shit, GG. Zapni další, už řekl si za donáte, jdeš další, ne MASENK2APPLECATSTARE. Znám to soráč. Já nemůžu kam, už bych to určitě prolomil. Počkej, já se musím podívat, jestli... Jestli to je fakt kámo nejvíc... Co jsem kdy měl těch LP? No, tak se čurák, no. Neměl by se v 000 resetovat sponzor dne.
tečka, tečka, BTV, toho borce jim pleti v podcastu si mega ignoroval, D. Co? Proč mi furt píšete, kámo, že jsem ignoroval toho Černocha? To není pravda, kámo. By the way, kámo, já jsem se měl na míně, jako to. Jsem třetí midlaner, kámo. A už druhej. Protože já to docela to jsem dohnal, myslím. Podívám se na jeho OPGG, jak je to aktuální. 820 LP. Easy, chlapci, jsem rank 2. Midlaner. No, tak jsem čurák, no. CZ. Za nového sponzora streamu by možná další hrušel, D. Ne, že už nemůžete nutit, no kapa, já už jdu fakt spát. Už jsem moc pozdě, čet, abych nevstal. Nesli bych zítra fitko a byl bych tilted. Zdeno, díky moc za 2 killče, díky za ty donaty, děkuju. A jo, vlastně se toho, ty jsi zaplatil champ request. Co ti jebe? A jsem tě dobré jsem tě s kémou. Zítra budeš mít teda champ request. Z té neusneš, že ne? To neusnu, ale tak půjdu prostě už do postele, chápeš? Kamu dřív, když jsem hrál na Vestu, tak můj největší pík byl Master 142 LP. Ale reálně možná bych dal i tehdy vyšší LO, kámo, protože jsem měl 59% minrate. Mangs ganga. Protože kámo, 59% minrate je hodně dobrý. Myslím, že bych s tím klem byl, ale nevím, kámo. Já jsem na tenhle account. Takže z hodinu běh popůl ten drink, to nebude ještě tak 3 hodiny. Ne, půjdu tak za hodinu reálně usnu. Ten je banet, jo. Ten je zabanovaný, tady ten je zabanovaný. GG. Takže to je skoro, kámo, 107 level. Kámo, já reálně, kdybych měl jenom jeden účet, jaký si myslíte, že bych měl mít level? Podle mě bych měl level třeba 500 už. Což je škoda, kámo, teď je to reálně fakt sere. Píči. A tak co máš dělat, no? Proč ti banovali účty? Protože jsem byl toxic. Jaký je max level? Neomezený. Jako když se podívám, no, jaký se pamatujete moje účty? Reform je to 5.04. Nazdár, Danečku, psal jsem ti na IK ohledně jedné věci, Kostu dnes řešil. Prosím, koukneš na to po streamu. Zprávu jsem ti poslal teď v 2.14. Já ti nemíně ulova. Dobr, očekávej refund na všechny donos. Jaký ještě mám účet, kámo? Nevím reálně. Mám se 20 účtu, no. Jakoby tady mám účet, tady to je můj největší level, co jsem měl teďka. 148. Ale hlavně já jsem měl účet zabarvaný, jak tady jsem hrál, já jsem zabil třeba 30 a odhrál jsem ještě 1000 her. Je bych hrozně moc levelů, kámo. Zde no, díky za další kilo, kámo, co to je za donate, kurva. Go next, jinak je to totální levák. Nechtěl jsem na XP ty další účty, chtěl jsem, udělám to no, asi zítra. Můžu ti dát ban, když jsi tak high LO, to je jasný, kámo. Proč by tě nemohli dát ban? Dneska jsi vydělal tak miliardu, to doufám do prdele, prašule. Gás, CZ rank 4. Je tady ještě Sajator, Humanoid a Patrik. Ale zítra bych měl být už rank 2. A pak jediní, co jsou, tak jsou Patrik a Humanoid, co jsou profíci. A tady můžu dát nějak CZSK, sledujte chlapy. CZSK jsem až 8. Kámo, vy Slováci jste si teďka tak rozjeli, já vás nechápu vůbec. XQC raid, kámo, kdybych hlal XQC hosta, tak se toho ani nevšimne. Sátor je taky profík, on má za SUBu, já nevím. Já nevím, randomy mají už SUBu, jenom mají platy, ty hráči. Jo, fakt jo, jako když třeba nehrajou, tak 10k, a ty pičo, to je insane, kámo, reálně. To je hodně dobrý, kámo, to jsem nečekal, že kámo, v českým týmu můžeš mít 10k, nejhorší z týmu 10k a nejlepší 20k, tak to je hodně dobrý, kámo, reálně. To byste brali léčet, hrát za SUBu a dostávat 20k měsíčně. To je docela láčes, víš co. Když jsi třeba jakoby ještě student, kámo, a máš to místo brigády. Hodně nice.
Rome, za koho vůbec hraješ ty? Čeká, ty nehraješ za ESUB, ne? Sátorka nám tady dává, teda Random nám tady dává dobrý inside info. Že se jde, kamo, Randoma. Aha, kamo, to by někdo ukradl jméno. To co je? GG, kamo, reportní ho. Nějaký Francouz skurvenej. Kdyby 54% vede, hej, kdyby jsi taky klam, byl, kdyby jsi hrál vír víc. Jak to, že nehraješ? Hraje za španělský, ty mluvíte normálně anglicky. Pokusil se, ale jestli půjde do ligy, tak se to musí změnit, já byl první. Nene rakousky. Fakt? Kamaš, jak španělé umí, jo, rakousky. Co je tady to za značku, to je Dánsko, ne? Tady to je, já to uzhodnu. Já to uhodnu. Proč se to zaseklí, kámo? Nizozemsko, yes. Ty umíš rakousky? Ne, kámo. Já mám anglicky hodně dobře, kámo, tam mi stačí rád. Já jsem ani v Rakousku nebyl ještě nikdy. Hej, nebuď měšťák jedna, díky moc za 50 korun. Nejdu už další soráč. Díky za dozak 100 korun, dobře očekávej. Refund na všechny donaty, děkuji, děkuji. A... Kámo, to nemůžu přečíst. Proč máš jméno, který se píše, kámo, je tam N-I a pak tam je, kámo, prostě, jak to mám říct, kámo? Prostě, já to ani nemůžu napsat. Proč, kámo, dáváte takovýhle jména, to nemůžu přečíst, chápeš? Ale díky za 50 kům na zadačku, myslím, že najíč, on je jedné věci, co se tu řešil, prosím, kům, než jsem psal ve 2014. Ok, kámo, já můžu... Rovno asi z té vydat randomovou zprávy. Doufám, že se jmenuješ na mé random na Instagramu. Randome. Yes, Adam, to je on. Já se zjde do primárních. Jak zní rakouština? Ačet já nevím, já jsem nikam nikdy neslyšel rakouštinu. Třeba nizozemština je hodně podobná němčině, kámo. Věděli jste o tom? Kolikátý je Nox, ten spadnul, kámo, jak svině. On má 520! Uá! Ha! Co se stalo, kámo? On měl 1000 LP! What? Co se stalo? Oh! Tisíc LP! 60% viny, a teďka... Ty, tak to ne, kámo. Ty, já mám takovou radost, kámo. Ježišmarja, co se to stalo, kámo. Ježiš. No to, kámo, tak to, já bych, kámo, já to nezvládám. Chudák, kámo, chudák. Já bych se oběsil, kámo, reálně. Mají to samozřejmě. No tak to je v píči. Kámo, měl šet, však ten účet prodal. Neprodal, kámo, reálně, reálně, doslova ty stejný čempy. Doslova hraje ty stejný čempy. Doslova hraje úplně ty stejný čempy, kámo. Ale úplně. To je v prdeli, kámo. To je zase, kámo, dupe, kámo, to je inside info. On ten účet prodal, jsem slyšel od Jouda. Ty pičo, kámo. On už je dokonce master. Čiže co byste dělali, kdybyste byl challenger 1000 LP a za 2 týdny byste byli master 500 LP s negativním internetem? Jako... No tak jsem čurák, no. Ne, to nejsem já, jmenuji se tam Nikolas. Jinak je to přezdívka spojené moje jméno a Picasso. Omlouvám se, jdu se za to zbičovat. Ne, to nemusíš, kámo, já jenom, že... Já to nemůžu přečíst víc. Víč. Ale díky moc, Picasso. Díky moc. Kámo... Nechce tady někdo olíznout, kámo, tohle? Jsem já v primárních nebo obecných primárních? Díky, Picasso. A páte, díky za 50 korun, by the way, a ne, díky za 54 korun. Každopádně, hoši, já jdu do prdele. Official.
Dáme někomu rejda a díky mohlo šizat dnešní 9-hodinový streak, ale na to, že jsme začali až 5? Hodně dobrý, ty vole. Hodně dobrý si myslím. Přemýšlím, kámo, komu dám rejda. Streamuje u nás někdo? Moc ne, ty vole. Moc ne, co se to děje, kámo? Čeština. No. Dám to někomu, kam dám to nějakému malému streamerovi, ale komu se na Instagram, jestli mě sleduje. Jestli mě nesleduje, tak mu nedám host. Klasika. Ukáž tady. Instagram. Je jenom sledování, nejde taky sledování. Jo, kámo. Já to ej 500. Není kámo seru. Tady Caesar. Taky mě nesleduje. Kámo, oni mě nesou na Instagramu, můžu dostat hosta, chápeš? Ale bohužel. Bohužel, kámo. Prostě mě nesleduje, takže jdu do píči. Mějí to. Flygun. Co je Flygun? Že on streamuje, nebo nestreamuje? Že se to kajplo. Offline. Aha, za to jipnul. Čet, že nikdo nestreamuje v tuhle hodinu do prdele. To je tragédie, kámo. To je mi líto, čet, že musíte koukat jenom na moji držku. To je mi fakt líto, omlouvám se, že tady nemáte nikoho lepšího, kámo. Vemte si, že musíte koukat na mě, kámo. Už se na někoho podívat ještě, kámo. Uděláme někomu radost, kámo, nějakému malému streamerovi, OK? Někomu zlouka, kámo, podporuju, kámo. League of Legends hráče. Ukáž. Koukneme se na toho prvního, kdo mě bude sledovat na Instagramu, k tomu to hodím. To tady nemá Instagram. Je to někomu z 5-10 diváky, zkoukám se na to. Ukáž. Ten Instagram. Taky. To, že bych hrál hosta Fortnite? Nebo Pokémon? Víte co, chat? Bože, tady nikdo není, kámo. Chčiju na ně, kámo. Přiš slovenština. Streamuje třeba Grindr? Já se nestreamuje. Čo by se podělal na slovenštinu, OK? Máte nějakého Slováka teďka? Lofi Radio, jeden sledovanější streamer na Slovensku. Ten je Michael Average, kámo junior. Má kámo stejně nastavenou webkameru. Is a Michael Average? To mě tak smrdí uši. Hej, čo, dneska byl hodně dobrý stream, ale popravdě. Dám to Durtutovi, kámo. OK. To mě má rád, ten mám myslel hezky. Mám to. Ale kámo, mějte se krásně. Díky moc, dneska byl hodně dobrý stream, kámo. A na to, jak jsem byl tiltnutej, tak nakonec, kámo, jsme dali comeback a mám nejvíc LP. Užili jste si to dneska? Já doufám, že ano. Díky moc nám, pánové, máme 846 LP, pár výher, pár her a je tam challenger. Honě incin, kámo. Honě incin. No nic. A hodně tam ten raid. Můžete se chci podívat, nezapomeňte se na Instagramu. Tady to máte. Nezapomeňte se na moje Linktree.
Tady. A my se vidíme zítra, díky moc za stream, hoši, bylo to hezký. Díky za donaty, díky, že jste tady byli, mám vás rád. Dobrou noc, sladké sny. Čus, měj se Dano, ahoj, čus všichni. Pošlete tam Drutovi nějaké trihardy, čus. On to vypnul, Drutut? On to vypnul! Či se říkal, když se snadíš vám provést nájezd? Haló? Vidíte mě furt nebo ne? Vy mě vidíte? Good rate? OMG, you turn off stream, noob. Your viewers gave me candy when I faced you.